Ahoj, ahoj. Asi víte, že partnerem pořadu a podcastu Dolu nahoru jsou knihy Dobrovský. Každý náš host od knihy Dobrovský dostává dárek, knihy, co jiného. A pro vás, kteří se nechcete vzdát šustění a vůně papíru, na což není, vymýšlíme spolu akce a slevové kódy. Informace o nich najdete vždy pod tímto pořadem na sítích nebo na www.jankachudlíková.com a všechny knižní novinky najdete na knihydobrovský.cz. Užívejte si čtení. Vítejte u dalšího pořadu Dolu nahoru, kde sdílím příběhy bez rozdílu na věk, pohlaví, národnost, orientaci nebo téma. A dneska tu máme Dolu nahoru speciál, protože mám speciální téma a to je udržitelnost. A já jsem se rozhodla jít z přesvědčení do spolupráce s IKEA, protože udržitelnost se teď skloňuje ve všech párech, ale co to teda vlastně je? A mám tu čest mít dva hosty, kteří jsou na to profesionálové. Takže já vám představuju Vláďu Výška, což je manažer IKEA pro udržitelnost, a Martinku Hlisníkovskou, která je specialistkou pro udržitelnost. A hned můžu vystartovat první otázku. Ahoj, vítám vás. Ahoj. Ahoj. Děkujeme za pozvání. Já jsem ráda, že jste přijali a že jste si na nás udělali čas. Mám hned právě tu otázku. Co to teda je? Protože sustainability v angličtině, udržitelnost v češtině, hodně se o tom píše, hodně se o tom mluví. A co to je ta paní Kolombová? Nikdo neví, co to znamená. Tak. My vždycky vtipkujeme v týmu, že to je takový neudržitelný slovo. Vlastně, no, jasně. Udržitelnost, udržitelnost, ale co to vlastně je. Tak. Já vždycky říkám, já to zkusím vysvětlit tak, jak jsem to vysvětloval mojí mamince, která se mě ptala, co děláš vlastně v práci. A je to víceméně o tom chovat se nebo podnikat tak, aby jsme měli pozitivní dopad na životní prostředí a na lidi kolem sebe. Včetně budoucnosti. Včetně budoucnosti. Super. Když si dáte do Google, je tam spousta definic. Je to o tom zanechat tady planetu minimálně v takovém stavu, jakým je dneska, a přidat jim dalším generacím tak, aby i oni mohli žít spokojeně, tak jako žijeme třeba my teďka. Martinko, chceš tomu něco dodat? No, pre mňa je to v podstate chovať sa tak, aby tu niečo po nás zostalo aj tým ďalším generáciám. Presne to, čo si povedal, že nie sme tu iba my na nejaký obmedzený čas, ale niekto príde aj po nás a tiež by mal mať také príležitosti, minimálne také príležitosti, aké sme mali my. Já za sebe řeknu jenom, že jsem se narodila za hlubokýho totáče a jenom když si uvědomím ten posun ve všem, tak mě až mrazí. Jo? A to tempo, to zrychlování všeho, i toho drancování té planety, to je pekelná rychlost teda. Můžete nám, a teď je jedno, kdo z vás, různě se střídejte ve slovu, říct, nejdřív bych se chtěla zeptat na tu udržitelnost v rámci firm, protože IKEA je jako úžasná, protože díky té spolupráci jsem se o to začala samozřejmě zajímat. A vy vlastně už jedete letos, úplně máte zrušený jednorázový využívání plastů, zavázali jste do roku 30 vlastně neprodukovat odpad. Nejenom ho ekologicky likvidovat, ale neprodukovat, což mi přijde jako úžasná myšlenka. Proč to je pro některé firmy, nebo jak to je v tom firmním prostředí? Některé firmy jsou v tom hodně daleko, některé blízko. Co tomu brání? Děkujeme, že nás vnímáš jako úžasná, si říkala, úžasná firmu. Ano, ano, fakt, jo. My určitě nejsme bezchybní a učíme se jakoby na cestě. Máme nějakou jasnou vizi, kam chceme, aby ta firma směřovala, podle jakých kritérií má podnikat a učíme se, něco funguje, něco nefunguje. K tomu odpadu, my se vlastně slovo odpad v IKEA snažíme úplně eliminovat, protože my věříme, že nic není odpad. Aha. Všechno se dá nějakým způsobem znovu využít. Aha. A s tím je vlastně spojený i ten náš cíl do roku 2030 neprodukovat žádný odpad, protože věříme, že to, co v tom obchodním domě vznikne, nebo při výrobě nábytku vznikne, se dá zase někde znovu využít, ať už na výrobu nových produktů, nebo no, nových produktů asi. No. Mm-hmm.
A vlastně mě teď zaujala ta myšlenka, ale jak to, že to u vás tak dobře jde? Je to tlačený rovnou jako z té matky? A nebo má každá ta země svoji nějakou jakoby politiku? Jak to funguje? No, ja by som povedala, že pre nás tá udržateľnosť nie je nejakým momentálnym trendom, ktorý začal rok, dva dozadu, ale je to s nami naozaj od tých samotných počiatkov, že vlastne už pri vzniku IKEA ako takej, tak to tam tá udržateľnosť bola, my ju vlastne máme v základných hodnotách, takže ono sa to s nami ťaha fakt už veľmi dlhú dobu a vlastne je to v každej jednej krajine, v každej jednej IKEA. A bolo ťažké to naučiť třeba český a slovenský zamestnance českou a slovenskou populaci? Říká Martina, ono možná to zní jako kliše, ale ono to je v DNA té firmy, protože aha, náš zakladatel Ingvar Kamprad, aha, když vlastně založil IKEA, tak on pocházel z velmi chudé části Švédska, kde opravdu se musela obracet každá švédská koruna, kde se musel opravdu řešit, jak se maximálně využije materiál, tak aby se něco vyrobilo. A to se vlastně jakoby táhlo, nebo táhne tou firmou až doteď. On už v 70. letech říkal, že jedna z největších nemocí lidstva je to, že si nevážejí přírodních zdrojů. Mm. Takže on už v tomhle byl i vizionářský a snažil se tu firmu řídit tak, aby opravdu se všechno využilo maximálně. Krásně se dá potvrdit, že ryba voní od hlavy. Tady, v tomhle případě. A když se ale podíváte, co je teda eventuální překážkou, aby tohle dělali všechny firmy, aby to Česko a Slovensko, já to pořád vnímám propojeně, Česko a Slovensko, aby to bylo tak v DNA, nejenom třeba firmy, protože to její otec zakladatel měl v DNA, ale protože by se to stalo DNA nás jako těch zemí a začali bychom být v tomhle víc vědomí. Já si myslím, že tou hybnou sílou jsou zákazníci. Zákazníci to chtějí čím dál tím víc a ty firmy na to musí reagovat. Ty firmy, které na to nezareagují, tak si troufám říct, že tady za x let nebudou. Mm-hmm. Že jsou to ty zákazníci, kteří to teďka tlačí. Mm-hmm. Pak tam samozřejmě záleží, jak která ta firma to bere vážně, jestli opravdu je schopna inovovat, je schopna do této oblasti investovat, anebo jestli si buduje jenom zelené pozlátko, kde udělá dvě, tři aktivity, které velmi dobře odkomunikuje, ale zbytek biznesu jede ve stylu po nás potopa. A vidíte, Marti, pohyb v tom myšlení lidí a možná nejenom zákazníků, ale možná i zaměstnanců, jo? Že i zaměstnanci si možná do budoucna budou vybírat firmy, které jsou nějakým způsobem odpovědné. Určitě ano, my to v podstatě už víme teraz, že ten zákazník inklinuje právě k firmám, které se chovají udržatelně, a že to asi nebude iba nějaký krátkodobý trend, ale naozaj ty firmy, které budou chtít zůstat na tom trhu, tak budou muset zareagovat nie iba kvůli tomu, že se to páči zákazníkům, ale kvůli tomu, že ta udržatelnost je naozaj něco, co jim může pomoct aj v tom ich vlastnom chode, čiže tím, že oni vlastně šetří aj vlastné zdroje a podobně, tak vlastně to ich může udržet na trochu dlhšie. Třeba dneska, když se podíváte na nějaké statistiky, tak firmy, které nějakým způsobem demonstrují to, že se chtějí chovat udržitelněji, rostou daleko více než firmy, které to nedělají. Skvělé. Když se podíváte na investorské fondy dneska světový, tak spousta z nich už eliminuje investice do firm nebo do podniků, kteří se ekologicky nechovají. Takže se to opravdu jakoby rozrůstá do celé nejen společnosti, ale i do celého toho biznesu. Mně napadá otázka, ale nevím, jestli je mimo mísu a klidně jako slovo nevím, je naprosto v pořádku, nepřipravená otázka. Vždycky, když sleduju takový ten boj i ve světě o to snížení kvót, znečišťování naší matky planety, matky země, tak většinou ti největší znečišťovatelé jsou proti, a konkrétně mluvím o Spojených státech. Proč si myslíte, že to tak je? Protože naopak jsem slyšela, že poslední trendy třeba v Číně, která byla taky velký znečišťovatel, ale že se to tam otáčí, protože tam si nějak uvědomují, že už je to fakt ničí, že už se tam fakt nedá žít a nedá dýchat v těch velkých městech. Proč si myslíte, že to tak je, že jako i z celosvětového hlediska, že někde to jde, někde to nejde a přitom víme, že nás to zabíjí a že to zabije naše děti? Já věřím, že to je hodně o osvětě a vzdělání těch lidí. Já se třeba často setkám s argumentem, proč my bychom tady v Evropě měli něco dělat, když tamhle průměrný Američan vyprodukuje 4,5 více odpadu než my. Což je fakt. Ano, Čína produkuje obrovské množství emisí a podobně. Ale
Já jsem, tuším, že to bylo s Tomášem Sedláčkem, že jsem viděl takový rozhovor a on se k tomuhle vyjadřoval, kde říkal, že vlastně tady ty země třeba jako Čína a Indie, oni k nám jako k Evropě nebo k Americe vzhlíží a že vlastně se chtějí dostat na ten stejný životní standard, jako máme tady my. A nechtějí dýchat prostě vzduch, který ve 40, v 50 letech jim přivodí rakovinu plic. Nechtějí pít prostě toxickou vodu v řekách a podobně. Takže i oni budou tlačit ty svoje vlády a ty svoje, já nevím, lokální municipality, aby přispívali k tomu lepšímu životnímu prostředí. A já si myslím, že no, tato téma je ještě stále na začátku v tom globálnom merítku. Což je hrozně škoda. Čo je přesně tak. Na jedné straně hrozně škoda. Není čas. A na druhé straně ty ľudia mají tak zažité to, že s tou témou nič nerobíme, že kým přijde k tomu, že to budu chcieť zmeniť, asi to ještě nějakou dobu potrvá. Víte, já i v těch svých příspěvcích říkala a budu říkat stále, že a netýká se to jenom udržitelnosti čehokoliv, že strašně lidi jedou v tom společnost, vláda, politiky, já říkám, a kdo to je? Jakože ta společnost seš ty, já. A to je jedno, jestli ta společnost má 100 hlav, 10 milionů hlav, 100 milionů hlav, ale to tvoří každý jeden z nás. A že jenom když každý jeden z nás to změníme, tak ten svět se automaticky mění tím. Už tam dáváme jinou energii, jinou hodnotu do toho světa. Pojďme se vrátit k Česku, ke Slovensku. Vidíte v něčem nějakou výzvu nebo překážky k tomu, aby se to tady víc rozjelo? Vy jste teda taková vzorová firma a všichni na vás tak trošku koukáme a když jsem se dověděla ty čísla, tak super, ale aby se to rozhýbalo trošku víc v české a slovenské společnosti? My v podstatě víme, co jsou ty překážky pro lidi k tomu, aby teda začali žít udržatelně. A je to v podstatě to, že oni nevědí ako. Aha. Že oni by aj chceli, ale nevedia ako začať. A to je v podstate niečo, čo sa my snažíme nejakým spôsobom prelomiť a dostať k ním tie najjednoduchšie typy, ako by mohli... Tak sem s nima, poďte, ať to využijeme, to místo tady mediální, poďte do toho. Tak ja si myslím, že triedenie už v Česku a na Slovensku funguje. Tady sme špičky v Európe, je to tak? Je to tak. Jo? Úplně nejvíc? A není to z důvodu, že by sme možná byli tak uvědomilí, protože já vždycky říkám, že... No, ale průměrná vzdálenost kontejneru v České republice na třídění odpadů je méně jak 100 metrů. Aha. Takže je to velmi pohodlný. Aha. A to je šetrný. Tady se vybudovala velká, velmi dobrá infrastruktura pro to, kam ten odpad se dá vyhazovat. A my opravdu nemusíme mít tu extra mile, aby jsme obětovali svůj komfort a svoji energii, ale je to něco naprosto přirozeného. Takže ve třídění údajně jsme prý v Evropě ve špičce. Je to tak, to je pravda. Takže třídění není problém. Třídění, tak jdeme myslím dál. Si, že řešit nemusíme. Určitě k čemu se víme vyjadřit je znižování jednorazových plastů. A teda nie iba nás jako firmy, ale teda aj z našich zákazníků a spotřebitelů. No a taky úplně nejjednodušší tip je nekupovat si plastové flaše. Pretože naozaj to človek nepotrebuje, tá voda mu doma tečie z kohutíku a dneska už sa naozaj dajú kúpiť fľaše, ktoré sa dajú aj potom stlačiť a naozaj ľahko prenášať so sebou v nejakej kabelke a podobne. Čiže to je úplne jednoduchý typ, ktorým vlastne človek ušetrí aj peniaze, aj tú planétu. Mne ste potešili takovou tou gumovou lahví, ktorá sa dá srolovať. A dáte si ji do kabelky, napustíte si ji, vodu rozrolujete, to je paráda. To je možná naše role jako IKEA, možná ukázat lidem, že nosit si vlastní lahev na vodu je takzvaný new normal. To je prostě něco, co bude novým standardem, nosit si vlastní lahev na vodu. A pokud třeba jenom... Ano, a na světě se ročně, Marti, kolik to je, 100 miliard lahví se vyhodí na světě nebo kolik? Tak jenom pokud člověk udělá jednu takovouhle, může se to zdát jako minimální změnu, tak to má obrovský dopad a těch změn, co ti domácnosti potom můžeme udělat, je daleko víc. Jídlo je obrovský problém. Říká se, že až třetina jídla, kterou si koupíte, putuje do koše. Takže já dávám příklad. Jdete do supermarketu, kupte si 3 tašky plný jídla a tu jednu hnedka za pokladnou hoďte do koše. Neúprostná statistika. My se opět snažíme inspirovat a vzdělávat naše zákazníky v tom, že jak to jídlo správně skladovat, jak třeba využít v uvozovkách zbytky, jak se dá uvařit z nevyužitých surovin něco dalšího. My jsme třeba jestli znáte iniciativu, nebo si znáš iniciativu Zachraň jídlo. Znám. Tak my jsme společně s nima připravili kuchařku Zachraň jídlo v kuchyni se jmenuje.
A v té kuchařce je vlastně spousta typů, jak neplýtvat jídlem, ale i recepty na to, jak vařit v uvozovkách ze zbytků nebo z jednoduchých věcí. A opět, to jsou, jsou to chutné, jsou to zdravé věci. A jsou to mnohokrát také překvapivé věci, že člověk by to asi běžně neskombinoval, ovoci, zeleninu do šalátu, ale dá se naozaj z čohokoliv, čo člověku ostane v chladničce. Jaký další typy máte takhle v té běžné domácnosti obyčejný člověk? Takže samozřejmě nějakým odpovědným už i nakupováním, i spotřebováváním jídla, plasty. Já se vám přiznám, že já už asi před 10 lety jsem si pořídila filtr a myslím si na vodu. A jakoby trvalý filtr, že mi to jako nejenom mechanicky, ale i s UV-lampou, to znamená, že i celkový zbytky a pak si to přelejvám do karafy, která mi to zase energetizuje a mám tam křišťály v tom. Já jsem na tohle uchyl. Ale nejenom, že jsem ušetřila spoustu peněz, vlastně, protože jsem to nemusela kupovat, ale už 10 let jsem nevyprodukovala, vlastně, co se týče vody a pití, tenhle plastový odpad. Takže odpad, jakože lahve, jídlo, co dál, jednoduché věci, které... Určitě bych možná, že vzpomenula vodu, tuto navěžem. V podstatě dá sa kúpiť už batéria s perlátorom, ktorý šetrí prietok vody. No a takisto sa dá potom chovať zodpovedne pri umývaní riadu. Mm-hmm. Alebo tá nádoby. Keď... Rozumíme ešte za tým. Kedy vlastne ono niekedy sa zvykne demonizovať myčka na nádoby. A pritom ono je to vlastne šetrnejšie oproti tomu, ako keď človek umýva pod tečúcou. To už, když som si kdysi kupovala myčku, což je 20 let, tak som si prečetla, že umyje nádobí v 9 litrech vody. A už tam je docvakla, to je brďo, to já pod tou tekoucí vodou. 120 litrov pod tečúcou vodou. 120 za mytí nádobí versus 9 litrů. Ale co když se tě zeptám, co ta ekologická stopa na výrobu té myčky? No, to je otázka, to nevím. Tak já se odpovím. Ano. Na to je spočítaný, tomu se říká life cycle assessment, kde se vlastně podle této metodiky se dá spočítat uhlíková stopa daného produktu od výroby až po to, kdy doslouží. A je bráno v potaz, z jakého materiálu je vyrobený, jaká energie byla použitá na výrobu toho produktu, jak je to náročné na přepravu a podobně. A když se spočítalo myčka, a mytí pod tekoucí vodou, tak ta myčka má při dlouhodobém používání daleko nižší ekologickou stopu než mytí pod tou tekoucí vodou. To je brdě. To je jak detektivka normálně. To je možná jakoby velmi důležitý téma, s čím bojuje spousta firem a i zákazníků, že my vlastně kolikrát nevíme, co je správně. Papírová nebo plastová taška, papírový nebo plastový brčko, myčka nebo mytí pod tekoucí vodou. Tak nám rovnou odpovíde. A my potřebujeme právě, do toho potřebujeme dostat trošku té vědy, aby se opravdu dokázalo data-based spočítat. Řešení B je daleko ekologičtější než řešení A, aby jsme se rozhodovali na základě dat. A ne na základě emocí, nebo ne na základě reklamy. A to je něco, co je ve vývoji. A my všichni s tím teďka bojujeme a snažíme se to vlastně posouvat dál. Tak pojďte říct, překvapilo vás něco, protože v tom žijete každý den, když jste se dověděli nějaký fakta, data, příklad třeba papírový brčko, plastový brčko, kovový brčko, nebo já nevím co, jako překvapilo vás něco, když jste se dověděli nějaký fakta vědecký, na základě vědeckých průzkumů? Mňa asi najviac toto umývanie pod tou tečúcou vodou, ale ja si myslím, že my by sme sa možno že nemali báť spraviť tú chybu. Lebo čokoľvek, čo aspoň začneme robiť a potom sa zistí, OK, že môžeme ísť možno ešte lepšou cestou, tak aspoň sme začali. Jasne. Že aspoň sme nesedeli a nerobili nič a iba sa sťažovali, že tamte nerobí, ten tamte nerobí. A vôbec si na brčka má to príde pikantní, proč vôbec brčko? To ja už si říkám roky, proč vôbec brčko? Protože furt ho musíš vyrobit, ať už z papíru, nebo z plastu, nebo z kovu. Furt ho musíš vyrobit, i kdyby bylo jednorázový, teda trvalý, z kovu, jo. Tak furt ho musíš vyrobit. Koně ty plastový brčka, plastový lahve se staly asi takovou tou negativní ikonou toho znečišťování. Že to je vlastně něco, co vlastně použiješ fakt jako na kolikrát pár minut a hnedka to, hnedka to putuje. No hlavně já se umím napít ze sklenice. Co? A tak určite sú nejaké nápoje, nejaké drinky teraz letné, ktoré sa lepšie ťahajú cez slámku, ale už sú aj slámky, ktoré sú napríklad cestovín. Takže človek má k drinku ešte aj snack, takže naozaj postupuje to ďalej a ľudia sa snažia vymýšľať. Ale je to úžasný zase, když sa tým směrem vydá tá kreativita, tak jaký sa vymyslí úžasnosti, co? Práve ako tá udržiteľnosť je obrovský driver pro inovace. Protože třeba na úrovni firem
vidíme nějaký problém, tak pojďme ho teda řešit, ale neví se vlastně jak, tak se říká, pojďme inovovat a pojďme zkoušet nové věci. A dokáže se vlastně přijít na spoustu zajímavých, a teď nemusím mluvit jenom třeba jenom o produktech, ale i třeba i o službách pro zákazníky, které můžeme nabízet jinak, než děláme doteď. Máš příklad? My 77 let prodáváme nábytek a před 3 lety jsme začali nábytek vykupovat. To vůbec nevím, fakt jo. Máme službu Druhý život nábytku a ta je vlastně určena těm zákazníkům, kteří mají doma nějaký IKEA produkt a už ho nechtějí. A teď nevědí, co s ním, skladujou ho někde na půdě, nechce se jim ho někde prodávat přes internet, tak my jim nabízíme, že ho můžu prodat zpátky do IKEA. A vy ho vykoupíte nebo zadarmo, nebo za dopravu? My ho vykoupíme. Dokonce i zaplatíte, jo? Dáme zákazník, přesně tak, my ho od zákazníka vykoupíme a ten produkt potom prodáme dalšímu zákazníkovi u nás v IKEA. Nevím, jestli víš, máme tam koutek se zlevněným zbožím. Nevím, já se přiznám, já jsem teď, jak jsem zařízená, už tak jsem asi 2 roky tam nebyla, musím se tam vydat. Máme tam v každém IKEA obchodním domě koutek se zlevněným zbožím a tam se prodávají věci buď z výstavek, nebo věci, které se třeba poškodily při přepravě, ale jsou stále bezpečný, ale už třeba vizuálně jsou nepoškrábaný, tak i prodáváme za levnější cenu, aby stejně někomu sloužili. A tak tam prodáváme ty produkty od našich zákazníků a dáváme na ně roční záruku. Dáváme na ně roční záruku, aby to... Byli jsme velmi překvapení, milé, že obchodní domy nestíhají ty nabídky od zákazníků a na druhou stranu zákazník absolutně nemá problém si koupit tak použitý produkt. Když mu vyhovuje cena. Průměrně se nám na prodejně ohřeje 1,5. Fakt, to je úžasný. Já si myslím, že tak každý z nás rád ušetří a ještě pomůže planetě, že to je výhra pro obce. A v podstatě se toho někdo za peníze i zbaví, když to nechce, to je úžasný. Tohle je výborná myšlenka, krásná. Mně ještě napadá jedna věc. Třeba příklad myšlenka, jak my můžeme pomoct. Mně se moc líbí ta vaše aplikace, která teda funguje trvale. Byla na ní soutěž na konci června, kde jste měli i krásné ceny za možnost nákupu v IKEA, ale ta běží dál. A mně se líbí, že hravou formou nabízí určité jako zvědomění, přesně to, co si řekl na začátku, co to vlastně udržitelnost je. A to je vlastně zvědomění si, jak já můžu pomoct. A někdy mě to i překvapí. Ta aplikace velmi hravou formou upozorňuje, jak jednoduchýma obyčejnýma věcma můžeme právě snižovat tu naší v uvozovkách uhlíkovou stopu. Co vás v té apce nejvíc baví nebo překvapilo? Řekněte. No, mě tam baví to, že můžu v podstatě soutěžit so svými kolegami, případně přátelmi a vlastně vidím, že ako jsou na tom oni a vidím, že každý z nás má ty preferencie někde jinde, protože tam jsou různé témy těch aktivit a někdo jde víc do jedla a do udržatelného stravování a někdo právě jde směrem této cirkularity alebo případně dopravy, čiže naozaj každý si tam vie nájsť to, čo mu bude vyhovovat. Co mě překvapilo, a to bych chtěla i pro naše posluchače a diváky říct, že právě, že by člověk čekal, že to bude jenom kolem té domácnosti, ale že tam jste se vrhli i do životního prostě stylu komplet, jako, že třeba i právě, že strava, jídlo a podobně. Co tebe, Vláďo, co tebe tam tak jako nejvíc jako pobavilo, potěšilo, co ty tam rád si tak zapaříš? Já minulý rok... Nikdo nejsme dokonalý a já mám rád hodně maso. Aha. A jedna z těch challenge tam je, udělejte si veganský nebo vegetariánský den. A já jsem říkal, ježiš, no tak jdu do toho, nějak to přetrpím. Já jsem vlastně zjistil, že to je super, že jako v dnešní době se najíst veganský nebo vegetariánský může být i gurmánský zážitek. Aha. Že to opravdu nemusí být o tom, že si dáte někde prostě špenát a zelí. A víceméně nejsem vegetarián, ale značně jsem zredukoval svůj příjem masa. Cítím se líp a zjistil jsem, že vlastně jíst vegetariánsky, veganským je super. Za mě, ale teď se dotknul tématu, který by se dalo i zobecnit, a to je, že nám lidem, a včetně mě, samozřejmě každému, chybí, každý někdo líp, někdo víc, někdo míň, chybí informovanost, jo, vůbec, jo. Protože třeba příklad, ty si řekl, jako, že tam máte veganský den a někdo by si mohl říct, pro boha, jak má veganský den vliv na udržitelnost, možná by tady bylo fajn říct, že opravdu vyprodukovat maso je extrémně náročnější na drancování planety, než vyprodukovat rostlinné jídlo, je to tak, říkám to dobře. Třeba hovězí maso je jedno nejvíc jakoby
resource intent nejvíc zatěžuje z pohledu produkce skleníkových plynů a těch zdrojů té vody, co se na to musí spotřebovat. A pojďte teď to ještě trošku s osobním před závěrem, pojďte nám říct na závěr ještě, jak jste k tomu přišli vy osobně, k udržitelnosti, k tomu začít o tom přemýšlet, protože ona k tomu vede nějaká cesta, že jo, jako každý jsme tady vyrostli v nějaké společnosti a ona nás to moc neučila upřímně, aspoň teda já jsem starší ročník, tak to můžu říct, že to vidím i ta ohleduplnost, že souvisí s nějakým uvědoměním, se vzděláním, jo, že vůbec vyhodit papír v lese nebo plastovou lahev v lese, já dneska už jsem ve stavu, že bych za to sekala ručičky, nožičky prostě, jo. Já to nechápu, prostě to moje hlava nebere a vím, že za to, nebo děti, jo, že pouze jako rodiče můžou za to, že to dítě už neučí, že prostě se něco dělá nějak. Takže nebyli jsme k tomu tolik vedení. Co vy, jak jste se k tomu dostali? Ja nemám nejaký konkrétny dátum v živote, kedy som tak nejak, že od tohto dátumu začala sa venovať udržateľnosti. Mám pocit, že to prišlo nejak prirodzene, že tá téma bola nejak okolo mňa a ja som si začala, začalo to vlastne kozmetikou, kedy ja som si začala študovať, čo môže byť lepšie aj pre mňa, aj pre tú planetu, aké sú iné alternatívy a podobne. A vlastne ja som hľadala cesty, ako si to môžem celé zjednodušiť. Že veľakrát, keď prejdeme na udržateľné riešenia, tak môže sa zdať, že to bude finančne náročnejšie, že prídeme o nejaký komfort, ale opak je pravdou. To môžu také potvrdiť, pretože ja jedu třeba v bioproduktech, jako ať už strava nebo kosmetika, jedu už hned po revoluci. A musím říct, že se mi po revoluci lidi smáli a stejně to není bio. Já říkám, říkej si, co chceš. Já budu mít aspoň dobrý pocit, že tím podporuju někoho, kdo se snaží to dělat líp. A já to opravdu dělám teda už těch 30 let, jo, musím říct. A musím potvrdit, že někdy takový bio olejíček, já už dneska, i kdyby mi vedle toho někdo dal extra drahý luxusní krém, tak budu mít pocit, že na sebe patlám chemii. A i kdyby mi ho dal zadarmo, i kdyby stál 30 tisíc, tak mě to prostě vůbec neosloví, jo. Takže musím říct, že jsem k tomu taky přišla tak nějak sama přes spíš péči o tělo. Marti, to znamená, že u tebe to nesouviselo s příchodem do IKEA, že už do IKEA si šla dělat to, co tě baví, je to tak? To bolo nejak tak, viac menej by som povedala, že naraz. Že neviem, ktoré ovplyvnilo čo, jo, ale prišlo to nejak tak samo. Takže deláš to, co ťa baví? Rozhodne. A co ti ide ze srdce? Mm-hmm. To je super. Tak to má byť, si myslím. No má, samozrejme. Co ty, Vláďo? Mě vždycky rodiče vychovávali k nějaký šetrnosti, jako konkrétně moje maminka jakoby extra spořivá, že vlastně nic se nevyhazovalo, všechno se muselo znovu využít, takže já jsem tím nějakým způsobem vlastně byl vychovávaný. A možná se identifikuju i s tím, co ty říkáš, že já když někde vidím, když někde něco zbytečně vyhodí, jídlo nebo odpady v lese, tak mě zabolí u srdce, mě to prostě není příjemný. A před asi 10 lety jsem tenkrát dostal super nápad, že pojedu do Afriky jako dobrovolník na měsíc. Nakonec se z toho vyklubali 2 roky. To je Peťo, v který zemi? V Ghaně, západoafrická Ghana. V dětském sirotčinci, kde jsem vlastně nějakým způsobem, oni ty dobrovolnické pobyty byly takový, že někam zaplatíš si nějaký pobyt, jedeš tam, ale je to víceméně takový safari, nebo jak to říct. Mm-hmm. A mně se to nelíbilo, takže já jsem tam zůstal na vlastní pěst. Aha. A sám jsem si to financoval a snažil jsem se... To jak dlouho z těch 2 let tam byl na vlastní pěst? Já jsem tam byl už asi 9krát, ale celý jsem to víceméně jakoby financoval sám, potom teda jsem začal psát nějaký blog, tak mě hodně financovali kamarádi, rodina a podobně. Ale snažil jsem se tam vlastně, já jsem studoval ekonomiku a management, tak pomoc tomu sirotčinci k nějaký ekonomické soběstačnosti. Což dneska vidím, že to je nebe a dudy, kde byli a kde jsou teďka. Mm-hmm. Pak jsem se vrátil do Čech a říkal jsem, já nemůžu dělat nějaký korporaci nebo něco takového, prostě to jde úplně jako mimo nějak ty nově nabité hodnoty. A pracoval jsem v X neziskovkách a potom jednou jsem jde udělal inzerát IKEA, hledám manažera pro udržitelnost. Říkal jsem, že to by bylo super, taková win-win situace pro plní z biznesu s udržitelností a ono to vyšlo. Ty jo, takže ty jsi úplně našel job pro sebe. Dá se to tak říct. A můžu se jenom k tomu vrátit? Já trošku tuším asi, ale že směšný použije slovo vůči Africe slovo udržitelnost, že protože oni tam s tou přírodou jsou úplně přímo spjatí. Ale co ti to právě dalo ve smyslu toho, co se snažíš dělat dneska? Mě za prvý to rozbouralo nějaký mediální
stereotypy budovaný tady o Africe, kde to je chudoba, je to nevzdělanost, jsou to nemoci a podobně, protože to jsou příběhy, které prodávají. Ale já jsem tam potkal super chytrý, vzdělaný lidi, co chtějí změnu, chtějí dělat věci jinak. V mnoha případech daleko dál jsou než my a podobně. Takže to mi hodně otevřelo oči. A teď jsem zapomněl, co bylo. No a co ti to právě dalo pro tu dnešní práci? Právě i v rámci těch hodnot všeho toho, co děláš dneska? Asi nějaký rozhled vlastně mimo ten český rybníček a nějakou víceméně jako pokoru vůči jiným, pokoru a respekt vůči jiným lidem, vůči jiným národnostem. Krásný. Je životnímu stylu. Tak krásný. Vracíš se tam? Jezdím pravidelně, teď teda jsem dlouho nebyl, ale požádal jsem tam manželku o ruku svoji. Kdyby řekla ne, tak už bych ji třeba zpátky nevzal domů. Vzal jsem tam kamarády, kteří mě tenkrát vlastně jakoby velmi finančně podporovali, aby vlastně viděli, co se tam událo. Krásný, hezký. Kdybyste mohli využít teda teď šanci a říct na závěr něco stran našeho tématu, ale přirozeně lidsky, za sebe. Doteď to nebylo přirozeně lidský. Bylo to přirozeně lidský, ale to poselství, který od vás je, aby to náhodou nebylo nepřirozený, ale ne, aby to šlo z vás, co byste fakt zkázali, čemu fakt vy věříte kolem té udržitelnosti a k čemu byste pobídli nás, anebo nám to pomohli nějak jako uchopit a víc jako rozjet. Ja by som povedala, že nie je potrebné byť perfektný, ani my nie sme, ale že fakt je veľmi dôležité začať. A začať v takých krokoch, ktoré sú človeku príjemné. Nie sa tlačiť do niečoho, že teraz nebudem jesť meso, lebo by som nemala, ale naozaj nájsť si také aktivity, ktoré vlastne budú pre mňa aj výhodné a aj tú planetu nám ušetria. Čiže aspoň niečo, od niekuď proste začať. Malé kroky, ktoré majú veľký dopad. Super, krásne. Já si myslím, že to téma ekologie je tady strašně demonizovaný v České republice. Jo? Tady padají slova jako ekoteroristi, lidi říkají, je to všechno hoax, globální oteplování a podobně. Já říkám, dejme ty diskuze stranou. Žijeme tak, když jdeme do lesa, aby tam nebyly odpadky. Když se chceme vykopat v řece, tak ať víme, že tam nejsou chemické látky. A není to opravdu žádná jaderná věda. Já si myslím, že to je prostě selský rozum, přemýšlet selským rozumem, co dává smysl vůči životnímu prostředí a co nedává smysl vůči životnímu prostředí. Jako když člověk fakt v té přírodě žil, tak co mu prospěje a co mu uškodí. To víme přeci všichni, ne? Někde to máme. Já vím, že třeba spousta mých známých právě hodně tady to téma jakoby challengeuje, jo, ochrana životního prostředí a to je přežitek a podobně, ale jsou to ty stejný lidi, kteří potom jedou někam na dovolenou a říkají, že já jsem byl u moře, tam byly samý plastové sáčky a já jsem byl tamhle na řece na Vltavě a tam jsem se bál, že si pořežu nohy na splavu, protože tam je spousta zbytých lahví a podobně. Takže víme přesně, co máme dělat. Nedělejme z toho vědu. A já bych vlastně tohle chtěla i říct jako na závěr a potrhnout, že jednak vám děkuju za krásný rozhovor a moc věřím a doufám, že jsme vám to přiblížili tak normálně, protože není to žádná raketová věda, je to selský rozum a je to schopnost žít v souladu s přírodou. Já zase jedu 11 let v neurovědě a můžu vám říct, že jako mě i ta neurověda potvrdila, že kdykoliv se chováme proti přírodě, tak dlouhodobě nebudeme šťastní ani spokojení. Jediné, co můžeme s přírodou, je poznat jí a žít s ní v harmonii. Takže pojďme se o to snažit, protože každý jeden z nás a každý jeden čin se počítá. Takže děkuju Vláďo, děkuju Marťo. A já možná mě to tak cuká, že vás třeba ještě někdy pozvu a třeba uděláme někdy nějaký druhý díl. Velmi rád. Jo, šli byste do toho. Děkuji. Děkuju moc krát a děkuju vám za přiblížení tématu a za váš čas. Děkuju. Ahoj. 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 Mějte se krásně. Čau.